Ale víc mě baví jakože nosit víc. Že to je takový... Víc tě to nutí dávat pozor. A 2 metry před tebou je celý tvůj svět. Většinou ty blbý vynášky bývají, když se nedokážeš odtrhnout od toho, co ti běhá třeba v hlavě. Že prostě furt o něčem přemýšlíš a to často, když je tak, tak děláš hodně chyb, že nedáváš pozor. Jsou takový horší vynášky. Proto musíš nosit víc, aby si dával pozor. Tam stojíš v kuchyni, to je nejhorší. Přijdeš po vynášce a stojíš tam do večera. Má jenom 100 kilo, no co to to? Jsi nějak zeslábnul. Ne. Nespadne. Tak na starého psa nedáš.